Dneska poletíme tady toho větroně. Je to 3D Lab zase Easy Max, ale udělal jsem si tam nějaký svoje věci. Nápis, emblémy. Užel. A jednu věc ještě jsem si tam dodělal. A to, že jsem pracoval s dvěma materiálama. Tadyhle to je PET. Pardon, tady to je PET, PETG. A tady to je PLA. Takže když to dám teď proti sluníčku, tak je tam vidět, že to PETG trošku prosvítá. Uvidíme, co to bude dělat, až to bude ve vzduchu. Tak. Takže zase trošku předletovky. Pravá, levá, oka. Nahoru, dolů. Tak, užel je taky tištěnej. Tam je trošku obavy, aby se to nerozstřelilo. Už jsem ho zkoušel, ale mělo by to vydržet. Malinko teď to nám zapadá sluníčko, ale já musím startovat stejně proti větru tím směrem, takže se nedá svítit. No, je to vlastně zálet, opět zálet. Takže jsem zase trošičku nervózní. Tak. Dobrý. Tak se nese. Světýlka pěkný, pěkný. A malinko tam chrastí. Něcičko tam chrastí. No, dobrý, drží pěkně. Akorát ta vrtule, no, ta tam teda opravdu je docela hlučná. No, bude to chtít, ale to ještě něco to doladí, aby to neranchtalo.